Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 26, 9, 77, 41, 37, 33, 75, 17, 1, 71, 7, 66, 45, 65, 59, 49, 5, 3, 36 a číslo 74. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 0, 6, 0, 8 a 5. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.